Oh. Yo! Let's go. Hey. Whatever. Why? Huh? That's right.
Hey. Mm-hmm. Nope. How stupid. Oh, ahoj Holand. Ano, ahoj Abigail. Lucky se zase předvedli. Ale je to věc blbost Stokru, že jim to podepsali, jako co na to říct. Že ano. Jakože víš co, pravidla, podle mě pravidla neporušujou. Byla to naprosto legitimní smlouva a je to blbost Stokru, že to podepsali. Teď jenom vyřešit to, že oni to prostě nejsou schopní zaplatit, tak co s tím? Protože to je zase výhoda pro Stokry, to ve smlouvě napsaný nebylo, co se stane, když to nebudou moc zaplatit. A musí to vlastně zaplatit, nebo jako, co se stane, když to nezaplatí? No to právě nikdo neví, to není napsaný ani ve smlouvě, ani v pravidlech. To jsem tam taky psal do té jejich hádky, že teď si našel díru, ty to nemůžeš zaplatit, tak co máš dělat? Tam není napsaný, co se stane, když to nezaplatíš. Kde hádka? V diskusku? Na diskusku, ale už je uzavřená. Protože tam zase do sebe začali rejt trasy, kdo je s kým v Natali a jak kdo podvádí a co je fair play. Jasný, jo. To je to od toho replikátora? Jo, od Nervia. Nerviona, nevím, sklonil jeho jméno. See ya. Je tam asi 60 příspěvků, je to docela dlouhý, takže... Stokry jsou ty, co minulej běh vyhráli? Nebo to byl někdo jiný? Tyva, Stokrové podle mě nevyhráli. Tak kdo vyhrál? Nevím, já se to pamatuju. Vyhráli Taury, druhý byli Luciáni. Aha, Taury, jo. Proboha, Taury, to je... Sorry, podobnej název. Vždyť Taury jsou lidi. Já vůbec nevím, kdo je co. Jako úplně první, když jsem přišel do týdne, jsem byl taky překvapený, kdo je kurva Taury, a pak mi došlo tyhle Taury. Taury je označení pro lidi. Já vůbec neznám lore Stargateu. Já jsem ho znával kdysi dávno, když jsem na to jako malý kluk koukal, ale... Já znám jenom Jaffy a tu toho končí. Protože ty jelk. A ještě Goldi byli velmi špatný. Ne, nebudu si kupovat jídlo, abych měl lepší understanding.
Takže navrhuješ do hry nepouštět té tarty, co neumí číst, aby to nebylo proti fair play? Jakože chápu oba pohledy na věc, jako chápu, že si to Krum nechce platit, ale podle mě, jak moc Luciány nemám rád, tak Luciáni podle mě jsou naprosto v právu. A je to píčovina to Krum, že to podepsali. Tak víš co? Luciáni jenom navrhli úplně tu samou smlouvu. Abyste prostě jenom řekli, jak oni to přepsali, ne? Hádám. No, prostě aby Cookie odmítnul tu smlouvu. Takže nemáme podepsanou žádnou. Oh yes. Nejlepší na Personě 4 je, že tady je i Twilight. Že si na gauči můžeš přečíst i Twilight. A je krásný číst o tom, jak strašně to toho protagonistu nebaví. You have a book right now. Read. Přečtem si Lovely Man. Měl by mi to dát kuráž. A jinak, jestli se nudíš, můžeš se pověsit na Twitch. Mhm. Jo. Every chapter begins. All men have the great spirit of masculinity within themselves. Mám k obědu kary. A hrůže to smrdí. Já mám jak obědu polívku a byla tak horká, že mi rozpouštěla rohlík. The spirit of true manhood transcends space and time, and all people of all cultures and genders feel its call. To zní jak náborovej leták. Ta světla na doprdele. Zní jak náborovej leták to do nějakého kultu. You feel more like a real man than ever before. Announcement, že ti přišel ten donate. Můžu nakreslit nějaký shooter s obličejíčkem, který se bude jako mračit a že ten deck se postupně usměje. Klidně, go for it. Obecně prostě. Když to dělám takhle světmalocentrický, ale já jako mě moc jiného nenapadá. Jasně. Jen si to zajímavé, jak tvoje postava. Au. Well, that's the point. Protože bez grafického tabletu tvojí waifu verzi nenakreslím. To můžem přidat časem. Okay. Bro before the hoe, či je bude muset počkat. Jsou hobby, proto to smrdí jak zdechlej kůň. Pořád je to jenom školní jídelna. No, hlavně nepoznám rád hobby. Těžká je možná zajímavá, ale ta grafika mě fakt strašně bolí. Proč tě to bolí? Teď je to lepší jak původní čtyřka a původní... Dobře, v původní trojce ty špatné textury nejsou vidět, protože je tam z 90% hry tma, ale... No právě, tam ty textury nejsou tak jako... Pořád se musí brát, že je to hra z roku 2008, jo? Já mám prostě mnohem radši, jako když už je to starý, tak aspoň ať je to jako zjednodušený. Typu prostě tam udělej flag hmoty a tečka, nebo udělej tam...
Hlavně, když si, hlavně to popředí vypadá docela dobře, jako když moc, ne, když moc nečumíš, jako třeba tam na ten bobkůdek vzadu, prostě který má nějakou horší, horší texturu zdi, tak ostatní padají docela dobře. Děkuji. Rej vám ty eskalátory jsou dobrý, eskalátory jsou hezký. A ty schody jsou hezký. Navíc i tohle to byla de facto vedlejší scéna. Což jinak charakter sprite i charaktery, když teda vypadají strašně světle teda oproti původní hře, tak to tak vypadají dobře. Jdem si přečíst zbytek do Lovely Mana. Every chapter begins, all men have the great spirit of masculinity within themselves. Your courage has significantly increased. Every too reliable. Možná už se budu moc začít kamarádit s Liškou, když jsem teďka víc kurážnej. Já už si nepamatuju, co jsem na to potřeboval. A ne, dneska bude nábor do těch, do kulturních kroužků. Když tak moc pícháš do školy, že si zapomeneš tašku. Relatable. Já jsem jenom šla do školy v pyžamu. Tak dobře, to u mě šlo mnohem z nás, než si člověk může myslet, vzhledem k tomu, že když jsem potřeboval z intru do školy, tak jsem nepotřeboval vylít z baráku. No právě, já jsem, na to, abych se dostala do školy, tak jsem musela vyjít z baráku, jít přes celou vesnici na autobus, dojet autobusem do Jihlavy, jít přes půlku Jihlavy do školy. A všimla jsem si, že mám pyžamo až půlce dne, když jsem šla ze školy na autobus. Proboha, jak strašně, jak moc nevyspalá si musela být? No hlavně jsem třeba měla mikinu, že prostě jsem přes tu mikinu to pyžamo neviděla. A jako myslela jsem si, že prostě mám pohodlný tepla, jako pohodlný kalhot, já nevím. A jakože měl jsem kámoši, který pravidelně chodil do školy v Županu. Pravidelně chodil do školy v Županu občas. Jako ano, Honza si jede čas na svého vzadu. Pak ho vždycky o velký přestávce došel hodit zpátky na Inter. Jenom můj spolužák Honzík, tak se jako jeden čas prostě donesl do třídy karimatku. A prostě si ji rozložil vzadu, až když prostě pracoval přes noc, tak prostě se pak šel na fialku vychrápat do vzadu. Já jsem měl kam, spolužáci normálně, když jednomu učiteli normálně na ferovku nosili si na hodinu polštář a chrápali tam. S tím, že ne nějaký malý polštářek, jako já si třeba vozím na hájku, a prostě normálně ten velký polštář. A chrápali na stole. Jo, chybí mi střední. What's it called when you gain more muscle after getting sore through exercise? Overgrowth, overcompensation. Pak já vím, jak se tomu říká anglicky. Ano, jak tomu říká česky, takže. Nebo já vím, jak to funguje, ale nevím, jak se tomu říká anglicky. Jo, tak je to overcompensation, tak jsem si to myslel dobře.
chtěl svikář lomeno angličtinář. Kvalifikovat na angličtináře, protože jednou byl na týden v zahraničí. Na dovolené. Cože? Říkám, že tahle hra krásně vystihuje školství. Protože máš tělocvikáře a angličtináře v jedné osobě a na angličtináře se kvalifikoval tím, že byl jednou týden na dovolené v zahraničí. To sedí, no. Yes, to je hurá. To bylo vždycky, to bylo v původní čtyřicítce pain hledat ty lidi, kteří pro tebe měli quest. Teď to zná zvýrazňuje. Já mám dneska přednášku. Tak jo. Růžová je populární barva na vlajky. Thank you.
Její symfonická kapela. Mně se líbí, že ten nová se zastřihuje vlasy tak, aby si na nich neseděla. Ach jo, to je prostě jiný level. Ayane Matsunaga. Máš nějaké otázky? Cože? Co? Máš nějaké otázky? Kde tenhle ten klub hraje? Je tady nějaké drama? Máš přítele? You don't have enough courage, shit. Smlouva má být mezi rasou Luciáni a Tokrové, ale ve smlouvě se mluví pouze o rase Tokra a Lucián. A ani jedna není ve hře. Kokoti, ty vole. Tohle to prostě patří na takovou tu facebookovou stránku, nejsem právník, ale. Clean up looks like a big task for just one person. Možnosti help out nebo watch. Goodbye. Hezké dramátko, hezké. V lednici je zkažená rejže.
V lednici je bílá rejže. Jsi si 100% jistý, že bývala červená. Sníst to? Jasný. Bolí z toho jazyk. Brečíš ze zápachu. Hoří ti krk. Greatly se ti zvedla kuráž. Ale je ti blbě. Řekl jsi, že se půjdeš vyspat. To je prostě takový to, víš co, takhle nějak se dělají bezoláry. Jak jsem tak poslouchal test, tak já si myslím, že takhle jak vypadá její letnice, takže... Mhm. Občas je ano, když je líno. Ježiši Kriste, co to je? Co jí provedli? Nevím, co to je za ksicht? Možná měla těžký ráno a... No. A čím nenášela make-up brokovnicí, nebo jako... Na každou straně se vaří voda, to krasou už v kotli. Okej, věřím, že Abekuk je skvělej velitel, vůdce a všechno, ale ty vole, jeho gramatika mě fakt strašně bolí. On napsal ludsky s někým i. Expression has increased. Holand, viděla jsi, ty jsi viděla anime Persony 4? Mám na myšlence. To je docela hezky udělaný. Je teda non-kanonický, ale je hezky udělaný. Já ho myslím i stažený někde. Já ho pravdě jsem na anime fakt už dlouho nakoukala. Třeba od té doby, co jsi do anime fest. No, nějak se stalo bavit ta množství omáčky, který tam mají. A když už jako kam všechno nějaký jako komediální, jakože totálně jako hodí na komediální jako... To anime o tom, že je prostě škola, kde podle toho, jaký máš skóre, jak jsi chytrej, tak dobrou třídu máš. A ty úplně nejpitomnější děcka prostě bydlí v nějakým nějaký vybydlený kůlně a mají místo stolu krabice od papíru. A hrozně moc se snaží, aby jako se dostali do nějaký lepší třídy, kde budou být třeba jako i v okna ve sklech a teda skla ve oknech a nejenom jako igelit. Tak
kámoš koukal na nějaký anime, kde se ve škole o všechno hráli pokr. Jo, no, to je právě takový to přehnaně dramatický, jakože takový. Nevím, jak se to jmenovalo, nevím, o čem to bylo, vím, že tam hráli pokr. A člověk se nesměl zadlužit. Je to škola o tom, že tam chodí bohatý děcka, je takže elitní škola, tak tím, jak je elitní, tak je jakoby podporuje hazard, protože hazard se jakoby umí ho hrát jen ti nejlepší, co umí blachovat a strategicky myslet a mají štěstí. No a přijde tam nějaká nová buka, když se prostě zadlužíš, tak se staneš otrokem těch bohatých děcek, co ještě jako mají peníze. A přijde tam nějaká náhodná strašně to strašně OP cuchta, která jako všechno vyhrává, rozhodne se, že prostě nějakýho týpka úplně jako z nějakého záhadního důru ze všeho vyseká a jako vám kosí je úplně top. Cože, OP postava v anime? Hovno, zlatoručka! Pojď sem ty svině, dostaneš po píče. Ty čuráku! Nezdraj! Pakare, dostaneš! Kámo, a jak jestli ho někdy dožet? A nebo ne, nebo prej ne? Ježiš, tohle je to teleportující se patro! Ohoho. Na, co to bude za svině? This one's really strong. This one's tough. Prosím, level 13. Go, Sensei! All right, you knocked it down. Reinforcements! Hurry and beat them! Electricity should work. It's not strong at all. Three enemies left. Okay, zjistil, že je fakt těžký hráči. Já jsem tady na pixelát. Someone else's turn. Be patient. I need to find an opening first. Ta svině healuje. Ty vole, zap to. Couldn't quite beat it. It got back up. Hurry and beat it. Jasně, Mudo, proč ne? Čura mrde. Someone else's turn. Proč hnedka v prvním dungeonu nepoužívat něco, co má instakill, že? You hit its weakness. Smart move, Sensei. To si určitě hrozně chtěl. That was a good one, Sensei. Ano, já jsem masochista, přesně tohle jsem chtěl. Tak to víme, že tohle jsem masochista. Takže, sekanina. Ondra, nozer. Yikes, it's tough. Damn it. Who do they think they are? Just one enemy left. It's not going down. Oh, můj náhrad smlčí. Dobrá. Výborný tedy, ale jak chtěl utíct, když tady byli všichni nepřátelé, ne když jsem zabil všechny a poslední má pět životů. Hovno, já to trefil na první dobrou. Hovno. One enemy ambushed you. Hang in there.
Jo, počkej. Počkej, ten záda. To záda. Zvětšíme hlavu. Dobře. No problém. No. Yeah. Oh, ahoj, Kiraro. Someone else is turn. Kiwawa! Funguje lidské tělo? Vy jste mě zničili, doufám, že jste z toho vědomi. My? Vždycky? Ano. Všechno je to vaše vědomí. Karel se půjdu, no. Kira na straně nebořála už jde. Či přestane fňukat, či tak jsi mu skoro mrtvá, no boha. No ona dělá. Vidíš, já se napiju důsodovek a neprotestuju. Ty máš furt s něčím problém. Tak jo, bylo odhlasováno, že světlo bude zleva. Jsem se teďka rozhodl. Zprava ještě, já nevím.
bude lehce s obou stran, ale to je debilní. Yosuke's on the warpath! Keep it going! How's that? Got him. Alright, I leveled up! Check out Go Home. Chan, you're hurt! Get some help!
Sensei, keep it up! Come on! Persona! Two more to go! Throw down! That's some thick skin! Two enemies! Charge through them! Treasure box. Ne treasure chest, ale treasure box. Proč? Sensei, that's one so far. This one's tough. That's some thick skin. One enemy. Yikes.
someone else's turn. Are you okay, Sensei? Someone heal him! Come on! Yeah. How's that? Congratulations, Sensei! All right, I leveled up! I'm sure you'll win! Okay, I'll look for an opening for you! Three enemies left! Ha! Someone finish it off! Counting on you! Persona! Be patient! I need to find an opening first! Couldn't quite beat it. Throw down! Persona! Two enemies left! Persona! Two enemies left! Yikes, it's tough! Counting on you! That's some thick skin! Oh, there! Now's your chance to run! Good work, Sensei! That's one so far! That's how it's done! Persona! Someone finish it off! Yosuke's in danger! He needs help! Counting on you! Persona! Just one enemy left! I did it! I leveled up! Are you all right, Yosuke? You're hurt! This one's really strong! Yikes! Essa amistade sou seu Euclid. This one's tough! Hang in there! Two enemies left! Ah, tá bom. Tem tudo a gente pra ver a crit. Oh, there! Now's your chance to run! Are you all- Uh-oh! This one's really strong! What? Two enemies! Charge! Throw them! Counting on you! Persona! Someone else's turn! Come on! Chie-chan is swatting them left and right! It's... One enemy! It's... Let's do this, Jiraiya! A critical hit! Should we okay. Ready or not, here we come! Chie-chan's down! This isn't good!
Chie-chan's in danger! Heal I let her! My guard down. Chie-chan's really hurting! Yeah, heal I her! Couldn't quite beat it. Soda! Walk another step. Do he go home? O můj bože, to je rozkošný. All right. All right, we're all here. Don't worry, we can do this.
smell two enemies. This one's two enemies left. Soda. Go, Sensei! You knocked it down. Throw down! Persona! That's some thick skin! Come on! Take this! Someone finish it off! It's down! All right, gotcha! Counting on you! That's my true strength! Congratulations, Sensei! Ha! Level up! Shit, já se nekoupil žádný mělky. Shit! This enemy's... Two enemies left! That's it, Yosuke! Go on enemy down! Dobré ránko! Ahoj, Tess! Je buštům! Od té doby, co jsem vstala, až doteď jsem trávila volný čas tím, jelikož jsem nechtěla na nic myslet, ale chtěla jsem na něco koukat, co by mělo jako pocit katarze, že jsem koukala na Dr. Pimple Popper. Aha, už jsem vykatarzovaná. A tudíž jsem velmi vykatarzovaná. Začala jsem černýma tečkama a skončila jsem u cis a bylo to velmi... Já jsem si včera pustila Age of Voltron, něco? Má to hrozně moc to. Je to animovaný, Voltron. Má to hodně Last Airbender vibes, je to docela dobrý. Jsem si říkal, že ty asi nebudeš úplně Avengers styl. Proto jsem si říkal Age of Ultron. Ale nebyla Avengers, ale ne Avengers, jsem spíš Marvel obecně. Mám milu X-meny. Po druhý sérii se to začne dost srát a kvalitativně padat. Máš se na co těšit. Takový ty vesmírný roboti lomeno lvi, že? Jo. Je to docela bizár. A počítám, že nový. Jo. No a tak. Hej, druhá série je fajn a pak se to vstává. Představuji se ten výhry s Ondřeje a Martina, když stojí v tom další koupu, kde každý chtě jeden doumovat na druhý do hajzlu. Počkej, právě jsi řekla do umyvadla? A víš, že tam máme vanu a sprchu? Jak říkala umyvadlo. Co já vím, co má, co kde máte? You can win. Two enemies. Charge through them. Throw down. Persona. It's not going down. Come on. Yikes, it's tough. To jsou ty tajné porady vedení.
going down. Reinforcement! Hurry and beat them! Yes, yeah. The breach, the great breach. Okay, I'll look for an opening for you. Persona! That's some thick skin. Oh, there! Now's your chance to run. Are you all right, Yosuke? You're hurt. Yeah, my yo-yo. Not bad, yo-yo. Jojo. Yo-yo! Je to Johana, takže hádám, že spíš Jojo. Jojo? Hele, ty bad DJ, ne každý se jmenuje jak Zetat. Jojo's Bizarre Adventure? There! Oh, there! Now's your chance to run! Ne, nebudem potřebovat 10 tun dřeva, ty vole. Zvára by se rozhodl tu rům podpálit sebe. Oh yeah, konec prvního dungeonu. Yukiko! I knew it, there's two of her! Oh? Ooh, what's this? Three princes are here to see me, my, my. Are you the surprise guests who came in late? Oh, I wish I'd gotten a better look at you. My, it's getting crowded here. Why don't you and I go somewhere else? A land far, far away where no one knows me. If you're my prince, you'd take me there, won't you? Come on, pretty please. Oh, Daphne, je to fakt absurdně moc dřeva. Three princes? Wait, does that include me too? Duh. That one's gotta be me. I seriously doubt that. Chie. Yes, she's my prince. She always leads the way. She is a strong prince. Or at least she was. Was? When it comes down to it, Chie's just not good enough. She can't take me away from here. She can't save me. Yukiko! Stop. Historic inn? Manager training? I'm sick of all these things chaining me down! I never asked to be born here. Everything's decided for me, from how I live to where I die. I'm so sick of it. To hell with it all. That's not true. I just want to go somewhere far away, anywhere but here. Someone please take me away. I can't leave here on my own. I'm completely useless. Stop. Please stop. I have no hope if I stay, and no courage to leave. So I sit on my ass, hoping that someday my prince will come. I don't care where we go, anywhere's fine. As long as it's not here, I don't give a damn. Historical tradition, pride of the town, what a bunch of bullshit! How dare you? That's how I really feel. Isn't that right, me? No! Stop! Don't say it! No! You're not me! Oh, this feels wonderful. It's building. More and more. If this keeps up, I'll... Hahahaha!
in danger! We know! It's all right, Yukiko. Just hang in there. We'll save you! I am a shadow, the true self. Konec, ty.